Hezký den, vážení diváci. Dovolím si dnes začít citátem Konfucia. Je lepší rozsvítit byt jen malou svíčku, než proklínat temnotu. 10. a 11. říjen bude v České republice ve znamení komunálních voleb. I vy můžete rozhodnout o své budoucnosti. Komu dáte svůj hlas v Kralupech nad Vltavou? A od sportu se dostáváme k dalšímu tématu, a to je sociální politika města. Jaký vidíte právě vy, pane Stanislave Hejduku? Jsou tady určité rezervy. Potkáváme tady v Kralupech u nás spoustu bezdomovců, o které se bohužel nikdo nestará. Je to problém veliký, protože ty lidé se dostali buď i někdy ne vlastní vinou do takové situace, ale někdy i sice vlastní vinou, ale pomoc potřebují. Takže tam si myslím, že bychom měli nějakým způsobem najít řešení a trochu tam ten jejich nelehký život usnadnit. Jakým způsobem byste toto řešil a kolik jich v současné době myslíte je? To vám nejsem schopen říct, kolik jich je, protože se to určitě mění. Protože jsem zase díky tomu, že Kralupy jsou nedaleko od Prahy, tak se tady ta migrace těch lidí tady je velká, buď z Prahy sem, nebo obráceně se z Kralup do Prahy. Ale vím, že tady jsou v Kralupech. Několik i osobně znám. Vím, že třeba bydlí nahoře na Hostibejku, vím, že bydlí u řeky a podobně. Takže tam by bylo potřeba najít řešení a zamyslet se nad tím, abychom jim to, ten život usnadnili a umožnili jim, když ne úplně čistý návrat do normálního života, tak aspoň nějaký částečný. A jakým způsobem tedy? Určitě budou potřebovat přes zimu pomoci, protože dokud je teplo, tak to ještě jde, ale jakmile se ochladí, tak jsou problémy. Takže tam řešit to nějakou možností, třeba přechodné ubytovny. Takový pokusy už tady u nás byly, sice ne úplně přesně využívanými, protože tam jsou určité podmínky, které oni neradi splňují. To vím, to je velký problém. Potom třeba jim pomoci v rámci nějakých činností ve městě, aby jsme třeba je donutili i k tomu, aby se tam začali pracovat, aby si nějakou korunu vydělali. Zaměstnat u technických služeb? Třeba nejenom technických služeb, ale v rámci nějakých činností tady ve městě. Dobře. Jak to vidí KDU-ČSL, sociální politika? Je to jedno z velkých témat vašeho volebního programu? Já prakticky nejsem úplně seznámená, jaká je sociální politika města, protože mě ta linie není úplně jasná. Naštěstí v současné době probíhá nové komunitní plánování, kde konečně se trošku rýsuje, že by město chtělo mít nějakou sociální politiku. Takže to já kvituju s velkým povděkem, protože si myslím, že tady není jenom problém bezdomovectví, který třeba já zase nevidím tak úplně velký, protože bezdomovci jsou tu, jejich tak bych řekla asi 20. Velká migrace bezdomovců z Prahy až tak není, většinou jsou to místní, tedy samozřejmě přespávat nemají kde, to je pravda, ale taková ta běžná pomoc se jim dostává a těžko resocializovat vlastně bezdomovce. Jo. Ta přizpůsobivost tam není vysoká. Paní Kvařová říká, že tady není sociální politika ve městě. Petr Holeček, starosta města, jak byste reagoval na tento názor? Tak já si myslím samozřejmě, že sociální politika tady je. Ten problém, který tady byl nastíněn, to znamená problém třeba lidí, kteří nemají domov, tak tam to je problém celostátně. Tam lze otevřít otázku, jestli někteří to chtějí, spíše ne. Je pravda, že ten počet tady skutečně je pouze asi těch 10-20, které tady máme. Občas se tady objeví nějaký nový, ale tohle to jsou věci, které třeba zrovna městská policie monitoruje a ví velmi dobře o tom, kde jsou, kteří to jsou, znají je a samozřejmě se s nima musíme i my jako lidé, kteří tady žijeme, trošku smířit s tím, že tady jsou. Jinak pochopitelně ta otázka k té sociální politice, připravujeme nový program právě, který tady v současné době budujeme. Je na to vytvořená pracovní skupina v podstatě ze všech oblastí sociálního života, které tady v Kralupech nad Vltavou jsou a já doufám, že se dostaneme k nějakému takovému hmatatelnějšímu výsledku. Ono těžko se zeptat, jakou má město sociální politiku. Město samozřejmě má své povinnosti na poli sociální politiky a myslím si, že v Kralupech nad Vltavou ty povinnosti plníme. Ostatní oblasti, máme tady charitativní organizace, máme tady dobrovolnické spolky, které se právě na tomto poli etablují a které to ve městě dělají velmi dobře. Sociální péče, oblast sociální péče a znovu poprosím KDU-ČSL, v úvodu jste zmínila, že to je vlastně hlavní prioritou
vaší strany. Co byste viděla jinak nebo se snažila vlastně, pokud by se právě nerada dostala? Tu sociální politiku omezila jenom na bezdomovectví. To je prostě široký pojem, který prochází všema věkovýma skupinama. Určitě, určitě. V oblasti sociální péče. Já vidím velkou bolest v oblasti rodin a bydlení. Rodiny a bydlení, to je velký téma tady v Kralupech, který chybí. Jsou lidi opravdu, kterým hrozí bezdomovectví, končí v azylech. Tady kralupský azyl vlastně praská ve švech. Maminky s dětma nemají kde bydlet. Už jsme rozšířili i jakoby registrace na rodiny s dětmi, protože ty rodiny nedosáhnou na normální bydlení komerčního charakteru. To asi určitě není problém jenom Kralup, ale každého města, řekla bych. Dobře. Můžu ještě doplnit? Já, jak se zmínil pan kolega, někdo nebude dělat, bude spolíhat na dávky. Víte, že sociální politika je určena státem. My neovlivní samospráva výši různých dávek, to je všechno daný celostátně, ale můžeme třeba rozšířit, pokud by byly možnosti města, musíme dotovat tu nejenom veřejně prospěšné práce, ale ta veřejná služba. Já vidím ve městě a musím kvitovat, že dělají ty lidi. Dělají zodpovědně, nevím ten počet přesný ty veřejné služby, ale nabídnout zase možnost ještě rozšířit, aby ty lidi, kteří chtějí dělat a chtějí si přivydělat, aby měli možnost toho finančního příjmu. Mm-hmm. Je to možné nějakým způsobem řešit toto, místo starosta nebo lesák? Tak jsou samozřejmě možnosti, jak to řešit. Jak říkal pan kolega Hejduk, to možnost toho zaměstnání. My se tady delší dobu už snažíme vytvořit to, aby právě třeba technické služby se na ně přenášelo pořád více a více prací, které si v současné době najímáme, například údržba zeleně, tak aby ty technické služby převzaly více těchto prací a vytvářely tam nový pracovní místa. Protože ty soukromé firmy si samozřejmě najmou lidí daleko méně, než by mohly technické služby. Dělají to velkou technikou, kvalitní technikou, ty technické služby by to mohly dělat i z toho pohledu sociálna s větším počtem lidí. To je třeba jedna z možností, jak by se dalo vyřešit to zaměstnání těch lidí, kteří jsou na tom doopravdy špatně. Ale tady padají slova o tom, že by byla dobrá větší podpora sociálním věcem, sportu a tak dále. To samozřejmě všechno možné je, záleží čistě na tom, jak se doopravdy sestaví ten rozpočet. Ten rozpočet, ta částka vypadá vysoce, tenhle ten rok je trošku zavádějící, protože je tam převod 70 milionů korun na výstavbu tady té budovy z loňského roku, takže ten skutečný rozpočet je někde mezi 260 a 280 milionem korun. Když se podíváte, že 80 milionů korun dává máme jenom na příspěvkové organizace, na podporu příspěvkových organizacích. Další mandatorní výdaje úřadu jsou zhruba 70 milionů korun, 5 milionů korun na dopravu autobusů, která je tady, a jsou 10 milionů korun na městskou policii nebo 11 milionů korun na městskou policii. A já vás tady stopnu, jsme zase v číslech a u rozpočtu. A vrátím se tady ke hnutí Úsvit. Určitá nespokojenost s prací městské policie. Teď jsme slyšeli, kolik peněz vlastně teče z městského rozpočtu na městskou policii. Jak byste zařídila to, abyste byla spokojenější, aby bylo více strážníků, aby byla podle vašeho názoru teda asi větší bezpečnost ve městě. Z jaké části toho rozpočtu byste ukrojila, aby mohlo být dáno více pro městskou policii? Jestli po mně teď chcete slyšet, z jaké části rozpočtu bych ukrojila, nejsem schopná na tu otázku odpovědět. Nemyslím čísla, ale protože stejně, protože nevidíme v tuto chvíli do rozpočtu takovým způsobem, aby jsme viděli do oblasti, z které bychom byli schopni říct, že je třeba možné ubrat. A že nevidíte, máte vlastně, to je přístupná informace. Ano, ale jsou to jenom čísla. Jsou to jenom čísla. V jedné řádce vždycky jedno číslo, na co jde. Já osobně bych v tuto chvíli lhala, kdybych řekla některou z těchto oblastí. Skutečně říkám, nevidíme do toho takovým způsobem jako pánové, kteří už dneska vědí, můžu ubrat, dejme tomu tamhle, a můžu přidat o to víc třeba zrovna na té městské policii. Jo? Já nevidím, co se skrývá konkrétně pod tou položkou. Vidím položku, nevidím rozpis položky. Takže tam nejde. Bohužel v tuto chvíli nejsem schopna odpovědět na tuto otázku. Dobře, děkuju. A úplně poslední otázka, která tady ano. Já jsem se k tomu chtěl krátce vyjádřit, protože taky to nechci redukovat jenom na problematiku těch, jež jsou již vyloučení.
Domnívám se, že město tady má v rámci struktury naší veřejné správy povinnost, nebo ne povinnost, ale náleží úkol právě v oblasti sociálního bydlení a vůbec bydlení. A v této věci se domnívám, že bychom se měli snažit hledat nové zdroje ze Státního fondu rozvoje bydlení a případně z dalších oblastí pro vytváření nových startovacích bytů. Protože nechci se dostat do sporu, ale vy jistě víte, že v tom předchozím volebním období já osobně i kolega Hejduk jsme měli jisté potíže s tím, jak celoplošně se prodával nebo do jaké míry se prodával bytový podnik. Takže s tím už nic neuděláme, nebo bytový fond, s tím už nic neuděláme. Ale nesouhlasili s privatizací. Nesouhlasili jsme s celou privatizací. Uh-huh. Já jsem nebyl proti tomu, aby se prodávaly byty střední třídě nebo řekněme nižší střední třídě, která ze svých příjmů je schopná si vzít úvěr a dlouhodobě ho splácet, ale tam se prodávaly i byty lidem, kteří měli, řekněme, nižší příjmy nebo velmi, velmi omezené příjmy. Takže tam jsem nesouhlasil. Možná, pardon, přeruším a poprosím tady oproti reakci, protože bytový podnik, to je vaše parketa, pan Ladislav Berit. Já s tím teda nemůžu úplně souhlasit, protože jednak to, co vedlo k prodeji těch domů, bylo to, že ty prostředky na jejich údržbu nedostačovaly k tomu, aby se ty baráky dali opravit. Z toho důvodu došlo k privatizaci. A další věc je, že ty lidi si to chtěli koupit. Podívejte se na ty domy, které jsou již v soukromém vlastnictví, jak vypadají, jak jsou opravený a jak se ty lidi o to starají. Já se domnívám, že pokud je vlastnictví, což je vlastnictví města těch domů, veřejnosti brany jako anonymní, nikdo se o to nestará, lidi to otloukají, ničej. Říkám to z toho důvodu, protože ty domy spravuju. A jakmile se stanou vlastníky, tak si nikdo nedovolí, aby děti to okopávali a ničili ten majetek, nebo aby sprayer jim potom čmáral. Takže z toho důvodu jsem taky proto, že se udělala privatizace, že většina domů se prodala, je v soukromých rukách a ty lidi se o to starají a starají se o svůj majetek. Oni se neradi starají o cizí majetek. I když by měli, přesto, že je to majetek města, město jim to svěří, aby v tom mohli bydlet, ale nestarají se o to. Takže to je k té privatizaci. A ještě, jestli teda můžu, když mám možnost tomu něco říct, tak před lety se tady přebudovala jedna mateřská školka na startovací byty. Tam bylo řečeno, že lidé v nich budou maximálně 2 roky. Už tam bydlí 12 let. A nikdo neřeší to, že je měli po 2 letech opustit a umožnit dalším lidem, aby se tam nastěhovali a aby během těch 2 let si něco sehnali. Všude v civilizované Evropě je to tak, že lidi mají možnost 2 roky, i když dostanou výpověď třeba, tak ji dostanou na 2 roky a během těch 2 let si mají něco najít. Někdo a tu možnost by měli mít i mladí lidi a proto bych byl proto, aby se, pokud budou nějaké dotace do bydlení, aby se postavil další dům malometrážně se startovacíma bytama, ale skutečně na 2 roky. Krátkou reakci. Vy jste hovořil o tom, že nebyly prostředky. Já myslím, že se stačí podívat do těch rozpočtů před privatizací nebo těsně po jejím zahájení. Nájemné bylo zhruba ve výši nějakých 14, 15, 6 milionů korun, které město získávalo. Rozpočty bytového podniku byly kolem 8, takže tam ty finanční prostředky byly. Nevím, jestli to říkám přesně v těch milionech, ale finanční prostředky tam byly. Takže není úplně pravda, že se na ně nedostávalo. Pokud jde o tu část, o které jste hovořil, že se ti lidé o to starali, já jsem také říkal, že jsem byl proto, aby se prodali byty lidem, kteří na jejich pořízení měli finanční prostředky, respektive mohli si dostat k úvěru a kteří se o ně dále starají. Tam jsem naprostém souhlasu. Ale domnívám se, že my jsme si měli nechat pro potřeby právě sociální politiky města určité větší penzum, větší objem bytového fondu. To je všechno. Tak chtěla reagovat ještě paní. Ano, tak rychlou. Já bych ještě reagoval. Tam jste říkal nějaký miliony. Městský bytový podnik dostává 3,5 milionu na údržbu bytového fondu. Ty 3,5 milionu se rozplynou na povinné věci, které ty budovy potřebují. Takže na běžnou údržbu toho příliš nezbývá. A další věc je, že městský bytový podnik tím, že má ještě vedlejší činnost, tak vlastně svým způsobem snižuje zatížení města.
to asi k tomu, že tam říkáte 8 milionů, ono to tak není pravda. V číslech, ne? Já bych chtěla říct, že sociální bydlení to není jenom o přidělení bytu, ale je to o té práci s tou rodinou, která do toho bytu přichází, a o té kontrole, že po určitém čase je schopná potom žít sama, protože co si budeme povídat, sociální bydlení končí většinou rodiny buď to s nižším vzděláním, anebo s nějakýma sníženýma kompetencema. A máte dostatek odborníků na to, aby tyto rodiny, aby se o ně někdo staral, aby je přivedlo do toho reálného života? Tak já myslím, že v současné době máme spoustu studovaných lidí, protože dneska každý druhý má vysokou školu, takže já si myslím, že... Myslím, že tady v Kralupech. V Kralupech určitě, v Kralupech 100%. Dobře, děkuju. Taky se teda můžu dokončit tu moji myšlenku. My jsme v podstatě sociální demokracii v některých případech byli proti privatizaci jednotlivých bytů. A bylo to v případech, kdy to nebyli lidé, kteří tam bydlí, kdo kupoval ten byt. Stalo se i několik případů, že třeba celý dům byl prodán jednomu zájemci, to znamená, že koupil třeba 10 bytů v jednom domě. A to bylo vysloveně ne pro potřebu vlastního bydlení, ale za účelem biznisu, za účelem obchodu, za účelem výdělku. A to jsme právě kritizovali. Pokud by ty lidé, kteří tam bydlí, si tam byt chtěli koupit, beze všeho jim to odhlasujeme a prodáme. Ale toto se nám prostě nelíbilo. Mm-hmm. To byl ten problém, který jsme napadli. Chce někdo reagovat na bytovou politiku? Tak možná, aby jsme trošku změnili hlasy. Pan Libor Lesák. Tak co říkal pan Hejduk, je pravda, že v některých těch lokalitách to koupil jeden vlastně investor, nebo dá říct jeden vlastník toho domu. Nicméně ty domy jsou, jak zase říkal pan Beric, z větší části opravený a ty nájemci, kteří tam byli původní, tak tam do dneška bydlí. A ten soukromý vlastník měl daleko větší páky na to, aby z nich dostal to nájemný, aby se lepší starali o ty byty a tak dále. Teď my máme spoustu dluhů na nájemným, který nám jenom rostly. Čím víc bychom si nechali tady těch bytů, tady toho typu, tím víc by nám ty dluhy rostly. A tím nižší by bylo rozpočet. Já jenom dokončím právě tu myšlenku, kde jste mi předtím utnula. Když jsem vyjmenoval ty výdaje, prostě volný prostředek města jsou někde ve výši 40 až 45 milionů korun. Víc to doopravdy není, pokud se neseženou nějaký dotační tituly na další. A těch 40 až 45 milionů korun se dá hejbat jakkoliv. Pokud se zastupitelstvo usnese, že podpoří víc sociální služby, nebo sport, nebo cokoliv jiného, tak ano. Ale zase na tu investici, na ten chodník, nebo na něco se musí někde ubrat. A je to čistě na zastupitelích, jakou politiku zvolí, jak se ubírat. Děkuji. Určitě jsem vás nechtěla utnout, jenom bylo to moc čísel a trošku jsme se v tom ztráceli. Já trochu odlehčím téma. Zase poprosím papírky a vaše tušky. A napište mi tam místo, které v Kralupech máte úplně nejradši, když chcete jít relaxovat, chcete si udělat hezkou chvilku. Jaké místo máte v Kralupech nad Vltavou úplně nejraději? Kromě vašeho domova možná samozřejmě. Tak začínáme napravo. Tady máme strana pro Kralupy a Ladislav Verit řeku. To znamená úplně jako plavat do řeky, nebo... Ne. Řeka zdobí to město. Řeka zdobí město, takže projít se okolo řeky, to je vaše takové nejoblíbenější místo. Vinice, výborně, ano. Prostory kolem řeky a rodní... Macalák. Macalák. Tam jsem se narodil, podívat. Tak jak s tím máte spojené... Krásné vzpomínky, ano. Nábřeží řeky Vltavy, tam se shodují starostové a nezávislí, ano. Jo. Řeka a okolí, tak též. Kolem řeky Lutovník, takže tam je jeden. Proč Lutovník? No, ono ze Zeměch je to k té řece dál, takže. Na procházku. A také řeku, výborně. Takže já. Okolí řeky. Nikdo akorát... napsal třeba Hostibejk. Proč ne Hostibejk? Ta ještě potřebuje. Kovářovi není špatná ty vinice. Takhle, když už je to vinobraní a už se tam začíná něco dít. Tak tam už mám zase jiné asociace. Tak. Řekla, že by byla lepší ta vinotéka, než ta vinice. A pro dnešek moje úplně poslední otázka a vlastně to bude i na ukončení celé předvolební debaty nebo besedy. Proč právě vaši stranu mají kralupští voliči zvolit? A poprosím opět o napsání krátké věty nebo hesla. Tak a poprosím ukázat na kamery vaše hesla. Tak, stačí na kameru. Tak jo, takže strana pro Kralupy. Přečtěte prosím vaše heslo. Snažíme se o řešení většiny problémů obyvatel. Globálně, ano, KDU ČSL. Chceme pracovat pro vás. Starostové a nezávislí.
My si myslíme, že víme, jak na to, a myslíme si, že jsou za námi i výsledky. Výborně. Koalice ODS TOP 09. Odpovědnost, jistota a dále bez dluhu. Mm-hmm. Děkuji. ČSSD. Udržitelný rozvoj města, tím je ovšem mysleno společensky, sociálně a ekologicky udržitelný. Mm-hmm. Děkuji. KSČM. Spolehlivost našich kandidátů. Výborně. A hnutí Úsvit? Tak v našem případě je to slušnost. Mm-hmm. Dobře. Děkuji moc a vážení diváci, to už je od nás z Městské radnice opravdu úplně všechno. Děkujeme za vaši pozornost. Zároveň děkuji všem kandidátům volebních stran, že si udělali čas a přišli si s námi popovídat. A vy nezapomeňte jít k volbám. Je to i na vás. Jste strujcem svého osudu. Mějte se moc hezky. Naschledanou.